Tak ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Corrector a vítejte u breaku Upper Deck Stager 2021-22. Série, na kterou se hodně těším, vzali jsme 4 boxy, protože se v jednom z našich videů, kde jsme se ptali, na kterou sérii se těšíte nejvíce, psali Stager 21-22, takže jsme vzali 4, aby jsme měli nějaké karty do nabídky. Myslím si, že přijde i dosti na přeprodej. Design vypadá velice dobře, je to takové modernější než ty předchozí ročníky, co se mi velice líbí. A teď se jdeme podívat, co se dá z boxu vytáhnout. To bylo představení série a jdeme na samotný break, který vás zajímá nejvíce. Box číslo 1. První řadová karta Sam Reinhardt za Floridu. To vypadají letos hezky. Druhá karta je Roman Josi za Nashville, druhá řadová. Náš nováček je Jonathan Dahlen do 399. A přitvrdíme Cole Caulfield Rocky Green do 149. Super. Cole Caulfield. A už jsem viděl kartu pod tím a v dobrých nováčcích pokračujeme. Tentokrát v red variantě. A to je Jeremy Swayman. 30 ze 75. No, paráda. Jeremy Swayman. A teď tu máme dalšího nováčka. Do 33 William Eklund. Photo variation. Red do 33. Takže Caulfield, Eklund, Swayman. Máme teda výrazný nováčkovský box. Teď přijde ten slabší podpis, který se dal čekat při těch jménech. A to Riley Tufty do 199. podpis Dallasu. A zakončíme to kartou Gravitas a na ní je Drake Batterson. Super, super první box. Slabý podpis, slabý, těžko říct, může být to, ale tři velice dobří nováčci. Cole Caulfield, Jeremy Swayman, William Eklund a ještě to doplnil Jonathan Dahlen, takže první box, čistě nováčkovský, 5 nováčkovských karet z 8. Druhý box. Takže. Hradová karta, parádní Theoren Fleury v dresu Chicago, ten mě zaujal hned, když jsem koukal na checklist. Pro naše fanoušky, nebo fanoušky českých hráčů, Jakub Voráček z dresu Columbusu. Nováček, který už tu dneska jednou byl, Riley Tufty. Tuft, ještě tak mě opravte klidně do 399. Teď tu máme červenou parálku. A na ní Vincent Cavalier. Je to základní varianta, žádná variation. Je legenda Tampy. Le Cavalier do 75. Teď tu máme limitovanou Gravitas. A je to Mark Stone. Do 125, konkrétně 98. Máme opět limitovaného nováčka a můj oblíbenec
První z 35, opět je to 30-kový Alex Baré Bullet. Podpis, máme trojkový podpis. A je to Jack Drury, první ze tří. A je to photo variation autograph Jack Drury, takže tady budeme se modlit, aby Jack Drury začal hrát velice dobře. A poslední karta, to se mi velice líbí, a Rocky Excellence, Jake Neighbors. Takže tady jsme mohli vidět, jak to může taky dopadnout, měli jsme krásné limity. Trojkový podpis, to si myslím, že bude nejnižší limit asi. Jack Drury, co vytáhneme, a mám upřímně větší radost z toho boxu předtím. Ale může se stát, že Jack Drury začne, bude mít dobré výsledky a sám nevím tu centra, takže proč ne. Přiznám se, že vůbec nemám tucha, o koho jde. Už bych neznal to jméno, ale hrát jsem ho ještě neviděl. Box číslo 3. Na řadové kartě máme Broka Bessera z Vancouveru. Další je Cam Atkinson z Philadelphia. Nováček je Kasper Bjorkqvist do 399 z Pittsburghu. Rookie Taylor Reddish do 149, tam potom tady. A co jdeme na Baré Bulleta? Teďka máme krásný limit. A to je Red Joe Sakicka 71 ze 75, tak to mám radost. Joe Sakic. Red Paralelka. A tady máme nízkou limitaci, bude Base Design and Photo Variation, je to Connor Hellebuyck 17 z 22. Podpis, bohužel, Jack Ehken. Už také tradiční jméno s Baré Bulletem. No, tři podpisy, tři slabí nováčci, těžko říct, Drury. A tady máme poprvé Legendary Heights Alex Ovečkin. No. To nadšení z prvního boxu pomalu vyprchává, takže by to chtělo zakončit něčím pořádným. Tak jdeme na to. Phil Kessel je naší první řadová karta. Vinny LeCavalier na řadové kartě. Velice dobrý nováček, na které bychom chtěli tahat, ale je karta nějaká. Nevím, jestli to špinavý, jenom pokusíme se to otřít, ale vypadá to zvláštně. Nicméně je to Quinton Byfield do 99. Base Photoboration Rookie Quintona Byfielda do 99, ale vidíte ten povrch? Nevím, jestli to je jenom nějaké znečištění, podívám se na to opatrně. Tak, Rookie Excellence. Green, Dawson Mercer, další dobrý nováček do 125. Další nováček. Jacob Bryson do 149. Green. Z Buffalo. Teď tu máme nízkou limitaci. A je to 15-kový Jason Robertson. A bohužel i čtvrtý podpis si myslím, že bude slabý, není to nováček, ale je to Gravitas Jasper Brett. Navíc je taky špinavá ta karta, nahoře od nějakého lepidla nebo něco. Poslední karta breaku, Samuel Girard Gravitas. No jako někdy přemýšlím, proč tam těch Gravitas jsou jména jako Brat a Girard. A si to musel něčím vyplnit. Poslední box, řekl bych dobrý, to by mě ten podpis až tak nevadil, protože je tady 15-kový Jason Robertson,
Quinton Byfield Variation Dawson Mercer. Takže řekl bych, že slušné 4 boxy, nic, co by nás asi vystřelilo na měsíc, ale to už jsme si tak nějak zvykli. První box mě udělal asi největší radost, Caulfield, Swayman, Eklund, hnedka po sobě. Máme trojkový podpis Jacka Druryho, 15. Robertsona, asi si nemůžeme úplně stěžovat, ale člověk tak nějak podvědomě čeká, že tam jsou buď ty nejlepší nováci, nebo ty legendy, jako Joe Sakic a podobně. Na těch podpisech se nám teda vůbec nedařilo, ale jak říkám, ten trojkový podpis bude velký hit. My si dáme soutěž, kdy každý měsíc, tentokrát vlastně přes celé prázdniny soutěžíme o nějaký box. A tentokrát jsem na prázdniny vybral 3 Blastery OPG Platinum 21-22. V sezóně se potom vrátíme zase k hobbyboxům. A teď budeme vybírat 3 vítěze, může to vyhrát kdokoliv z vás. Stačí být odběratelem našeho kanálu a odpovědět na otázku, která se teď ukáže na obrazovce. Vidíte, že to není žádná vědomostní soutěž, ale pouze se vás ptám na váš názor. Pokud si najdete i naše další videa, odpovídejte i tam, vaše hlasy se sčítají a na konci prázdnin potom vyhodnotíme všechny odpovědi, takže čím více videí odpovíte, tím větší šanci máte získat tento blaster. A jak říkám, vybíráme 3 vítěze a v září vybereme teda 3 šťastlivce a v sezóně se potom vrátíme k modelu, kdy budeme rozdávat hobbyboxy, všechno záleží na vás, pokud jste vlastně podporovatelem našeho webu absolutecardcollector.cz, kde najdete i konkrétní karty v aukcích. Uvidíme, co s tím Brettem a případně Byfieldem, jestli je nebudeme reklamovat. Zbytek, co vypadá v pořádku, bychom dali do aukcí. To je ode mě vše, mějte se krásně, ahoj.